Vítám vás v rodinném image studiu Mahdal a Lenská, kde můžete získat kompletní proměnu jak pro muže, tak pro ženy pod jednou střechou. Milo, proměny dělá kde kdo, dneska je to taková zprofanovaná záležitost. Mě by zajímalo, v čem vy jste jiní? Takže v čem jsme jiní? Jiní jsme hlavně v tom, že všechno děláme přímo u nás ve studiu. Většina stylistů, pokud je někdo dělá image makera, vozí svoje klienty buď do zahraničí, nebo je nutí chodit po obchodních centrech, zhánět všechno po jednotlivých obchodech. Tohle všechno u nás nehrozí. My všechno děláme přímo tady. Kompletně zboží vlastně já už si vybírám rok dopředu tak, aby se všechno dalo sladit se vším, takže klient většinou je za podle náročnosti toho té proměny, kterou děláme, nebo když sestavujeme šatník, tak je většinou během hodiny, dvou, tří, čtyř maximálně hotov. A má šatník skutečně třeba i na několik let dopředu. Co všechno pod tou jednou střechou u vás klient získá? I ponožky? Takže i ponožky, protože náš sortiment je právě poskladaný tak, abychom měli kompletně všechno, co pánové potřebují, jak na biznis, tak na volný čas, na svatbu, do společnosti, kamkoliv. Proměny podstupují často muži i ženy, ale po čem ženy v těch proměnách touží? Ty ženy jsou hodně zvláštní bytosti. Chtějí být při proměnách, nebo při proměnách, které, po kterých touží, tak být krásné, sexy, zajímavé a přitom za to nechtějí moc utratit peněz. Hodně diskutují o tom, kolik dát za halenku a přitom za šmínky, za kosmetiku jsou schopny dát řádově i několik tisíc. Ale to, co prodává osobně tu ženu, je to, jak de facto vypadá. Proměny podstupují muži i ženy, ale podstupují je i mladí a hrnou se do proměn. Proměny zlevy děláme samozřejmě i pro mladé lidi, protože jim to pomáhá jak v kariéře, tak v biznisu, tak i v osobním životě, například při seznamování a podobně. Dalibor se rozhodl pro proměnu ve studiu Mahdal a Lenská. Mě by zajímalo, proč se pro tu proměnu rozhodl? To je dobrá otázka. No. Teďka jste mě dostala do úzkých, proč? Ale já vám na to odpovím zcela jednoduše, protože člověk se pohyboval v nějakých liních, které byly spojeny s časem, který trávila s povinnostmi, které byly v minulosti. Nastala určitá změna. Začal jsem se pohybovat ve společnosti dobře vypadajících lidí a najednou tam byl ten rozdíl vidět. A já jsem si říkal, proč vypadat tak odlišně. Tak pojďme do toho a zkusme, jestli to trošku nespraví všechno. No a co bylo takovou tou hybnou silou pro tu změnu u vás v životě? Že jste se najednou začal pohybovat mezi lidmi, kteří vypadali jinak, odlišně. No, přiznám se, že v tom byla žena, která vypadala dobře. Byla dobře oblečená a když jsem vedle ní šel v tom, na co jsem byl zvyklý, cítil jsem teda dost značný rozdíl. Takže jsem vyhledal kamaráda, spolužáka, který se zabývá módou a řekl jsem, jestli mi nemůže pomoct. On řekl, no tak jo, tak já ti s tím pomůžu a sám jsem překvapen, když se dneska vidím, jak to dobře dopadlo. Takže musím si poděkovat a všem ostatním, ať se toho nebojí. Já jsem v rodinné firmě Mahdal a Lenská objevila naprostý úlovek. A když říkám úlovek, tak to znamená, že to jsou lodičky na vysokém podpatku, ve kterém vás absolutně nebolí noha. Chodím v nich tady už hodinu a půl, co tady natáčíme a prostě se cítím tak pohodlně jako v bačkorách. Jak jste to dokázali? Je to tím, že tyhle lodičky jsou dělané pro nás, jakoby pro český trh. Je to limitovaná edice, takže je to jenom pár kousků. A naše ženy mají převážně širší nohy než zbytek Evropy. Takže je to dělané jenom pro český trh a slovanské ženy. Já jsem si teda vybrala černé lodičky klasické, ale děláte je v různých barvách a v různých provedeních? Dělají se určitě v různých barvách, dělají se i v různých provedeních, to znamená i výška podpatku, což je pro naše ženy hodně důležité, protože některé mají rády vysoké podpatky a některé zase radši ty nižší podpatky. Mirka podstoupila ve svém životě dvě proměny, jedna byla televizní a druhá byla právě ve studiu Mahdal a Lenská. A mě by zajímalo, jaký je rozdíl mezi těmi proměnami.
rozdíly. Ta první proměna byla nestálá, takže po té proměně jsem vlastně nevěděla, jak dál, co si obléct, jak vlasy stylizovat. Vlastně tam nebyla žádná následná péče. Proto jsem dál hledala na internetu a našla jsem salon Magdalenská, kde mi poradili, jak vlastně si tu módu udržet a mohu ji každý den nosit, jak vlasy mít jako obarvené, jak prostě žít každý den tak, abych byla spokojená. A proč jsi vlastně podstoupila ty proměny? To je tak, život nám přináší různý úskalí a překážky a já jsem se rozvedla, takže samozřejmě po rozvodu ta žena je taková trošku, když je opuštěná, takže to sebevědomí šlo dolů, takže já jsem si potřebovala trošku to sebevědomí povznést, potřebovala jsem být zase ta žena, chtěla jsem být přitažlivá, chtěla jsem se sobě líbit, že ještě nepatřím jako do toho odepsaného stavu, do těch žen, který vlastně jsou rozvedení a chtěla jsem se líbit sama sobě, chtěla jsem začít ten nový život. Podařilo? Podařilo. Já jsem spokojená, já jsem ráda. Už je to vlastně 2 roky a já jsem v tom strašně šťastná. Takže čekáme na zuby. Jo, mě to baví. Mě to baví. Tahle móda mě baví. Je fajn.